Ahoj děti, probíráme stranu 12 a pustíme se do třetího cvičení. Zde vidím zase nějaké příklady, tak si myslím, že to zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte a potom se podíváme na řešení. Ať se vám daří. Výborně. Čím jste začali? No, že se ptám. Čtením zadání. Vypočítej výsledky příkladů, které jsou větší než 18 a zároveň menší než 30. Vybarvy žlutě. Tak kdo se poučil? Někdo občas ve druhém cvičení zapomněl, takže tady je to znova. Zapomněli jste na žlutě? Ne? Gratulace. Tak podíváme se na ty příklady. 10x2, 10x3. A v tomhle cvičení se kombinuje již násobení číslem 2 a násobení číslem 3. Takže pozor, kterou násobilku zrovna používáte. Takže 10x2 rovná se 20 a 10x3 rovná se 30. Tak podíváme se do druhého sloupečku. 7x3. Ano, musíte si nejdříve všimnout, kterou násobilku použijete. Rovná se 21 a 7 x 2 rovná se 14. Tohle to zkontroluji, to máme dobře. No a podíváme se na to celkové řešení. Tak, zmenšíme ještě malinko. Tak, tohle jsme Vypočítali a jedeme dál. 8x3 rovná se 24, 8 krát 2 rovná se 16. 1x2 rovná se 2, 1 krát 3 rovná se 3. 4x3 rovná se 12, 4x2 rovná se 8. Tak dolní část cvičení: 2x2 rovná se 4, 2x3 rovná se 6. 9 x 3 rovná se 27, 9 x 2 rovná se 18. 6 x 2 rovná se 12, 6 x 3 rovná se 18. 3 x 2 rovná se 6, 3 x 3 rovná se 9. 5 x 2 rovná se 10, 5 x 3 rovná se 15. A ještě to žlutě větší než 18 a menší než 30. Takže tomu odpovídají příklady. Tady 10x2 rovná se 20, 7x3 rovná se 21, 8x3 rovná se 24 a ještě 9x3 rovná se 27. Máte? Výborně. No a ještě taková kontrola. Tak pojďme se podívat sem. Tohle znáte, ale já přidám na rychlosti. Tak. 4x3.

10 krát 3. 30. Výborně. Tak někdo stíhal, někdo ještě ne, no tak co to chce? No ještě trénovat. Takže další příklady, ale to si někde najdete. Půjdeme do posledního čtvrtého cvičení.